pravdu, jakousi schovývavost, a pokud si budete chtít modely ofotografovat, dodržujte nějakou vzdálenost od modelů, protože všechny modely, které jsou tady, opravdu je to veliká... příležitost pro vás si tyto modely a prohlédnout a fotografovat z blízka. A věřte tomu, že takovýhle model, který tady všechny jsou, ten nepostavíte za zimu, ten nepostavíte za týden. To je opravdu otázka stovek pracovních hodin. Tak a dívejme se, jak si Karel poradí s tou turbulencí. Dává nám to hodně, hodně zabrat. Hodně. Bojové přistání, potleskem poděkujeme Karlu Páníkovi. Poradil si s tím velice dobře. Zkrátka, ani návrat z boje nebyl vždycky lehký. Takže Varholk je na prosté spokojenosti pilota i pořadatelů i diváků na zemi. No a teď bych chtěl požádat, aby páni piloti přesunuli svoje modely třeba na tu asfaltovou. Takže sledujeme jednou z nejzajímavějších, nejhezčích ukázek dnešního krátkého poledne. Radek Helmer nám předvede let tohoto. Trojku o rozpětí 3,5 metru. Krásný model legendárního stíhacího letounu z druhé světové války. Tady ve velice zajímavém zimním provedení. Většinou tyto modely známe v zeleném nátěru, ale pro zimní období byly tyto letouny snad jenom vápnem natřeny na bílo, takže mnohdy je vidět, jak ten nátěr se ze skutečných letadel velice snadno smíval. Autorem tohoto letounu je Jiří Mendel. Metrové makety stíhacího letounu se drží druhé světové války. Model, který je pomáhaný motorem CTG-416. Je vidět, že i v tomhle větrném a turbulentním počasí se dá tím modelem létat, ale pokud sledujete let tohoto letounu, tak je vidět, že i s tímto opravdu těžkým letadlem tyto dnešní. Takže nádherné detaily. Můžete si model ofotografovat v letu. Vidíte, že model je nejenom na zemi, ale i ve vzduchu opravdu impozantní.
řízen číslo. Zamáváním a vítězným výkrutem, vysunuté podvozky a bude pomalu na přistání. Takže potleskem poděkujeme Radku Helmerovi a Jiřímu Mendemu, kteří přivezli tento nádherný letoun. Děkujeme za účast, vydržte s námi, budeme letat. Co nejvíš?